14. května 2012 a jsme v Praze Hájích, odkud by se večer měla vydat Monster Trucková Show, která zde hostovala, myslím, od minulého úterka a dále pokračuje do Prahy Záběhlic, kde bude hostovat od 16. do 20. května. S tím, že první představení by mělo být 16. května 2012 asi v 17 hodin. Karavany, obytné vozy, to. Můžete se těšit na průjezd ohněm, taky na jízdu po dvou kolech a smyky a samozřejmě nesmí chybět tradiční monster trucky. Přijďte se za námi podívat přijďte se podívat do Prahy Záběhlic, stojí to za to.